Cesty ke slunci. Slunce v sobě skrývá mnoho symbolů a znamená život pro naši planetu. Slunce bychom měli nosit v sobě. Slunce je častou inspirací a námětem obrazů Václava Josefa Andrleho, jehož výstava obrazů v Městském muzeu Mimoni těšila návštěvníky začátkem tohoto roku. Cesty ke slunci byly rozloučením s poetickou tvorbou tohoto autora a zároveň besedou s malířem a vystoupením pěveckého sboru Zpěvandule. Nálada už byla skoro jarní a sluníčka zářila nejen na obrazech pana Andrleho. Není tak úplně časté, že je jednak vernisáž a pak také derniéra výstavy. Proč je tomu tak v tomto případě u výstavy vaší? No, já vím, že tahle myšlenka vznikla právě při vernisáži. Když tady byl a uháděl výstavu pan docent Pavlík, tak tady padla prostě nápad, když vešel prostě z davu, že by nebylo špatný se sejít ještě jednou při ukončení výstavy, když to budeme balit vlastně. No a slovo dalo slovo a utek měsíc a sešli jsme se tady. Když sobuček zeleňávala, hodně peněz má. Když sobuček zeleňávala, hodně peněz má. Zeleňaj sobučku pěkně pomalučku, vala hodně peněz má. Co všechno dneska se tu dělo? Já vím, že pan Pavlík teda nemohl přijet na tu derniéru. No, pan Pavlík měl zrovna tento týden vernisáž ve Zlíně svých obrazů, takže a má dost povinností ve škole, takže se omluvil, ale byli tady soubor z Mimoně, Zpěvandule, který úžasně předvedli prostě svůj repertoár. Takže jste se tu dnes cítil dobře? Určitě. Jako atmosféra byla úžasná, protože skutečně v tom, mezi těmi obrazy, ten zpěv byl velice nádherný. Pane malíři, co v současné době chystáte za další výstavu? Já vím, že jedna výstava v tuto chvíli probíhá ve Viole, ale už jsou i další nabídky. Tak mám podepsanou smlouvu s Pražskou energetikou a tam by měla být výstava 5. září, takže doufám, že se tam možná znova setkáme, jestli to bude možný. Určitě je častá otázka na vaše inspirační zdroje, když tady byla na právě vaší derniéře taková beseda s vámi, tak tu tato otázka také padla. Vaše inspirační zdroje jsou velmi různé. Jaké jsou v tuto chvíli třeba teď? No tak je to skutečně daný někdy tím, co člověk čte, co vidí, co cítí. A pak se samozřejmě zaměří, připravuje si nějaké téma a musí se předem promyslet, že jo? Dát tomu, nosím to vlastně v hlavě, jo? Musím to prostě, musí to uzrát, jo? A pak teprve, když mi je trochu jasno, tak si to buď ještě naskicnu, anebo prostě rovnou začnu pracovat, jo? A to potom potřebuji na to vždycky ten svůj čas, svůj večer, abych jako obraz dodělal, no, asi takhle. Já vím, že se vám tady v Mimoni a hlavně v těchto prostorách Městského muzea ohromně líbí. Chtěl byste se sem vrátit někdy, třeba za rok, za dva? Má to tady takovou skvělou atmosféru, protože je to provonělé dřevem. Vím, že dneska by bylo pošmourno, tak jako první, co člověka uvítalo, bylo prostě vůně dřeva. Jestli se to pálilo v komínech, anebo to tady je cítit opravdu zevnitřku, to se těžko řekne, ale ono to asi oboje. A je tady prostě příjemně a rád bych se sem vrátil zhruba někdy tak za dva roky, aby člověk přinesl něco nového. Přeju vám krásné chvilky s vašimi obrazy a přeju vám teď v tuto chvíli šťastnou cestu domů. Děkuju a vám příjemný večer. Malou lepenici, je to slyšet do sednici, neťukej a neťukej, náš táta je divokej, neklepej a neťukej, naši ještě neležejí, neklepej a neťukej, naši ještě nespí, až ti naši budou spáti, potom můžeš zaklepati na okno a na dveře, Andulka ti hop.